Tak, máme danou cenu, která je 70 korun třeba, a pak máme krátkodobou funkci celkových nákladů, zase krátkodobou, protože fixní náklady jsou 800. Tak a zase budeme zjišťovat, při jakém výstupu firma maximalizuje zisk, jaký je zisk a tak dále. Tak budeme pokračovat. Jsme tedy v dokonalé konkurenci, jo, takže ta cena jakoby je konstanta, to je jakoby poptávka. Jo, je 70, je to přímka. Takže musí platit, ale pouze v dokonalé konkurenci tohle bude platit, že P se musí rovnat mezním nákladům. Jo, pouze v dokonalé konkurenci. Takže 70 se rovná mezní náklady, zjistíme vlastně po derivaci STC, takže to je 16 plus 2x Q. A Q nám teda vyjde 27. Takže teď jsme zjistili, že firma, aby maximalizovala zisk, musí vyrábět 27 kusů. Tak, jaký bude zisk té firmy? Takže P krát Q minus celkové náklady. Cena je teda 70 krát 27 kusů minus. A teď, kolik nás stojí vyrobit těch 27 kusů, zjistíme, když to Qčko, těch 27, strčíme, nebo respektive dosadíme do této funkce. Tak a vyjde nám 1890 minus 1961. A teď máme možná trochu problém, protože nám zisk vyšel záporný. Co uděláme? Zastavit výrobu nebo nezastavit výrobu? To je teď otázka. Podle čeho se budeme teda řídit? Budeme se řídit podle minimálních průměrných variabilních nákladů. Takže nejdříve, jo, takže jaké teda cena musí být vyšší, než jsou průměrné variabilní náklady. Protože celkové příjmy musí být vyšší než variabilní náklady. Aby jsme pokryli aspoň ty fixní. Takže si určíme variabilní náklady. Ty jsou tedy 16Q plus Q na druhou. Průměrné variabilní, to bude 16 plus Q. Tak a můžeme dosadit, protože my to Qčko známe, takže známe i velikost těch minimálních průměrných variabilních nákladů. Tak, to je 16 plus 27. Z toho tedy plyne, že 70 je větší než 43. Takže budeme vyrábět dál, protože tato podmínka je splněná.